vás na mém kanále Počmáraný Art Journal. A chtěla bych vám představit první díl, který jste už skledli, který už jste vlastně viděli, který vám udělal radost, který vás inspiroval, který vás motivoval a můžeme se do toho pustit. Tak, třeba máme... Používám různé metody, jak barev, tak i výstřižků, různých šablon, razítek a vytvoří se z toho takováhle kniha, která je opravdu těžká. A někdy vám ukážu, jak vlastně vypadá první začátek, ta kniha, která vlastně ještě se nezačala tvořit. A doporučuji shlednout video o Art Journalu 1 a těším se na vás příštím díle.